Ahoj, pro ty, kdo mě neznáte, jmenuji se Jakub Honěk, jsem nový Salesian asistent a nástupce Jošky Převora. Už za pár dní složí Filip Mareš své věčné sliby. Součástí textu, který bude Filip slavnostně recitovat, jsou i tato slova. Zavazuji se, že všechny své síly dám těm, ke kterým nepošleš, především nejchudší mládeži. Proč právě nejchudší mládeži? Je to volba, kterou učinil náš zakladatel Don Bosco. Když byl vysvěcený na kněze, dostal několik lukrativních nabídek. Mohl se stát soukromým učitelem dětí bohatých rodičů. Anebo mohl být kaplanem ve svém rodném kraji, kde by ho všichni milovali a mohl být dobře finančně zajištěný. On však všechny tyto nabídky odmítl a rozhodl se věnovat chudým turínským chlapcům, o kterých věděl, že jeho pomoc opravdu potřebují. Prosme proto teď společně za Filipa, aby jeho srdce hořelo touhou sloužit mladým, a prosme taky za místní mladé, za ty, kteří chodí do naší farnosti, do střediska, nebo ty, kteří třeba jenom tady někde v okolí žijí, aby třeba i naším prostřednictvím rostli jak po lidské, tak duchovní stránce. Svatý Don Bosco, děkujeme ti za všechno, co jsi pro mládež udělal. Děkujeme ti, že se za mladé lidi u Boha dál přimlouváš a že i nám pomáháš žít a pracovat pro jejich spásu. Spolu s tebou jim u Boha vyprošujeme dobré rodinné zázemí, živé společenství církve, čisté, radostné a zodpovědné prožívání partnerských vztahů a kvalitní výchovně vzdělávací instituce, které by podpořily občanský i křesťanský rozvoj jejich osobnosti. Amen. Pokud chcete, můžete přidat i nějakou modlitbu doma, například desátek ružence za Filipa a i za ty mladé lidi, které tady máme. Tak v sobotu na viděnou.